o jídle ví ještě víc. Třeba kdo jí a kdo nejí. Jdeme na to. No, šuplíky nejedí, tedy obvykle. Omluvte mu šuplík. Hřebeny nejedí. I když mají zuby. Vlaky nejedí. I když chroupou. Chápete? Chroup, chroup, chroup. Dospělí jedí, pokud nemají bohouška za číšníka. Číšníku, kde je moje jídlo? Už to bude. Jedna a vůbec se jo.